Pedagogika volného času Pedagogika volného času je aplikovaná pedagogická disciplína. Vznikla začátkem 20. století v období mezi první a druhou světovou válkou, což bylo kruté období, protože se pálely knihy. Zabývá se výchovnými a vzdělávacími prostředky, je určena dětem, dospívajícím, dospělým i seniorům. Předmětem pedagogiky volného času je, jak využíváme volný čas. Pedagog volného času se zabývá činností ve školských nebo jiných zařízeních. Výzkumem a teorií toho, jak v současnosti děti, mládež a dospělí tráví svůj volný čas, zabývá se obsahem, formami a prostředky či činnostmi, které vedou ke smysluplnému využívání volného času. Volný čas zahrnuje čas pro sebe, tedy čas, ve kterém nemusím plnit povinnosti, ve kterém se věnuji tomu, co mě baví. Nezahrnuje učení ve škole nebo doma, čas strávený ve škole nebo doma, sebeobslužné činnosti, činnosti zabezpečující biologickou existenci člověka, povinnosti spojené s provozem rodiny. Funkce výchovy ve volném čase. Funkce výchovně vzdělávací. Záměrné a cílevědomé ovlivňování osobnosti vychovávaného jedince. Například, když se v kroužku výtvarky učí děti trpělivosti, smyslu pro detail, ale také to, jak pomoci kamarádovi, když si neví rady. Funkce zdravotní. Všechny aktivity ve volném čase podporující zdraví tělesný, duševní i sociální vývoj vychovávaných jedinců, tedy vhodné uspořádání režimu dne podle věku, zařazování pohybových aktivit zejména u dětí školního věku, které mají v průběhu vyučování pohybu nedostatek, vedení ke zdravému stravování, dodržování pitného režimu, utváření pohodového klimatu. Podpora dobrých vztahů mezi účastníky. Sociální funkce. Zajištění bezpečnosti dohledu nad dětmi, jejich ohlídání v čase mimo vyučování, který děti netráví s rodiči. Preventivní funkce spočívá v předcházení negativních jevů, jako jsou neukázněnost, lhaní, krádeže, záškoláctví, útěky z domova, agresivita, šikana, vandalismus, experimentování s drogami či jejich zneužívání, gamblerství a další podobné formy závislostí. Síla pedagogiky volného času Naučit vychovávané jedince efektivně odpočívat, rozvíjet zájmy, podporovat aktivitu, objevovat a rozvíjet specifické schopnosti, naučit jedince vhodně využívat dostupných materiálních prostředků pro trávení volného času. Zařízení, která se podílejí na výchově ve volném čase. Školní družina Většinou existují při základních školách, mohou však být zřízeny i jako samostatná zařízení pro žáky více škol. Jsou určeny převážně pro žáky prvního stupně základní školy, ve školní družině tráví děti značnou část své doby po vyučování. Hlavním posláním družiny je umožnit dětem odpočinek a dát jim možnost připravit se na vyučování. Odpočinkem se rozumí klidové činnosti, ale i pohybové aktivity, které kompenzují nedostatek pohybu při vyučování.